Já mám teda hudební hluch, jak říkám, ale přesto jsem rozpoznal, jak je to aranžmá najednou takové pestré, takové prostorové, má to takovou hutnost, ty písničky vyznívají úplně skvěle. A já se tam těším, že si doufám, co nejvíce organizátorů z celé České republiky bude tyto Víťovy koncerty objednávat a že mnoho a mnoho lidí ho ještě bude znovu poslouchat a znova si s ním udělá pěkné chvilky. Víťa je veliká osobnost, on je typ britského rockera. Když tam sedí na té židličce nebo i za bicími, tak je to prostě typ, který tady není, nebyl a nebude. Já bych Víťovi popřál opravdu silný comeback, protože Víťa si to po všech stránkách zasluhuje. To se mi snad jen zdá, to se mi snad jen zdá, zdá, to co mi povídá, to se mi snad jen zdá. V dnešním dnu mě došlo, že je to vlastně určený prostě všude a kamkoliv. Jak do kulturních domů ve městech, tak na akce různé, které jsou venku, v amfiteátrech. Po dnešku jsem přesvědčený, že můžeme hrát úplně všude a pro každýho. To jsou prostě 80. leta, který už začínají od svých maminek znát i ty mladé holky. A ten program je opravdu pro lidi. No. Je to prostě velice dobrý a slušný a já si za tím stojím. Goodbye from this, we are bomba for women.